Čekám. Příjem. Pane? Ano. Příjem. Příjem. Kontakt. Příjem. Problémy. Čekám. Příjem. Čekám. Čekám. Příjem. Kam teď? Ano, pane. Rozkaz. Kam teď? Pane. Rozkaz. Příjem. Ano. Příjem. Čekám. Čekám. Kam teď? Pane? Čekám. Příjem. Ano, pane? Příjem. Ano, pane. Čekám. Čekám. Rozkaz. Příjem. Problémy. Kam teď? Příjem. Příjem. Pane? Příjem. Rozkaz. Příjem. Ano. Pane? Kam teď? Příjem. Příjem. Kam teď? Čekám. Čekám. Rozkaz. Příjem. Ano, pane? Ano. Čekám. Příjem. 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 Rozkaz. Čekám. Příjem. Čekám. Příjem. Příjem. Ano. Pane, cíl na dohled. Rozkaz. Čekám. Příjem. Čekám. Problémy. Příjem. Pane. Čekám. Příjem. Ano, pane. Čekám. Příjem. Rozkaz. Ano, pane. Příjem. Příjem. Čekám. Ano. Příjem. Ano, pane. Čekám. Příjem. Ano.
Pane? Příjem. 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 Rozkaz. Problémy. Pane? Příjem. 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 Ano, pane? Ano. Čekám. Kam teď? Příjem. Rozkaz. Čekám. Příjem. Čekám. Příjem. Ano. Ano, pane. Příjem. Příjem. Čekám. Příjem. Pane. Ano. Příjem. Příjem. Čekám. Příjem. Příjem. Čekám. Rozkaz. Příjem. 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 Čekám. Kam teď? Příjem.